IQ-Veroma Servis se řadí mezi nejprestižnější neziskové organizace v České republice a přední odborníky na téma sociálního začleňování. Klade velký důraz jak na své hodnoty, principy a strategické cíle, tak i na nezbytnou odbornost, profesionalitu a kvalitu svých služeb, o kterých přesvědčuje 15 let nejen v Brně, ale i ve stále větším počtu dalších měst a obcí. Hlavním posláním organizace je být prostředníkem, který podporuje možnosti, příležitosti a odhodlání Romů na cestě jejich růstu a společenského uplatnění a chrání jejich práva a důstojnost v rámci společnosti. Cílovou skupinou přímé práce IQ-Roma Servisu jsou především Romové a Romky ohroženi sociálním vyloučením, kteří se ocitli v nepříznivé životní situaci, jež oni sami chtějí aktivně řešit a měnit. Nové sídlo organizace na Vranovské 45 v Brně, které funguje zároveň jako nadregionální systémové centrum integračních služeb, je klientům i odborné veřejnosti k dispozici od jara roku 2013. Ročně pomáháme zhruba 2000 lidem v celém Jihomoravském kraji v rámci komplexních a provázaných programů přímých služeb pro rodiny, pro dospělé a pro mladé. Na přímou práci s klienty pak navazují programy nepřímé systémové práce pro společnost a pro organizace a profesionály. V rámci programu pro dospělé nabízí IQ-Veroma Servis široké poradenské služby ve svých centrech i práci v terénu. Nejčastěji pomáhá klientům nestratit se v odpovědnostech, efektivněji plánovat své příjmy a výdaje, zmírňovat svoje případné dluhy, řešit potřeby s životním zázemím a bydlením, s hledáním práce a rozvíjením osobních a profesních cílů a kompetencí. V rámci specializovaných služeb pro rodiny s dětmi nabízí IQ-Veroma Servis například osvědčené postupy case managementu, spolupráci s OSPODy, aktivní preventivní programy i kvalitní zázemí mateřských center. Case management umožňuje efektivní komunikaci a spolupráci týmu odborníků z jedné i více organizací a zároveň podporuje rovnocenný a aktivní vztah klienta s institucemi. Je v důsledku finančně méně náročnou metodou, jelikož zvyšuje šanci na efektivní vyřešení situace klientů. Klient se stává samostatnějším, více odpovědným a postupně nezávislým na vnější pomoci. Pro IQ-Veroma Servis je mimořádně důležitý rozvoj kvalitního, inkluzivního vzdělávání pro mladou romskou generaci. V rámci svého programu pro mladé proto nabízí celou řadu aktivit s cílem zvýšit vzdělávací a kariérní úspěchy a pozitivně rozvíjet osobnost a obzory svých mladých klientů. Inkluzivní program zvláštní podpory ve školním vzdělávání Portas se zaměřuje na budoucí i současné středoškoláky a stojí na jasné spolupráci všech stran. IQ-Veroma Servisu, mladého klienta, jeho rodičů a školy. Dlouhodobou pedagogickou práci Portasu doplňují široké výukové aktivity, doučování, odborné služby EEG biofeedbacku i adresná podpora v rámci charitativního a stipendijního programu Gendalos. Nízkoprahová nabídka disponuje mnoha kreativními možnostmi, jak účinně rozvíjet osobnost, talent a schopnosti mladých lidí a posilovat jejich pozitivní hodnoty. V klubech i četnými venkovními akcemi a hrami, například na Svitavském nábřeží v Brně. IQ-Veroma Servis je úspěšný i při vedení pravidelných zájmových kroužků, hudebních talentů nebo divadelního spolku mladých Romů Bengore. Uchanen toven. E mašina i marđal.
Mezi aktivity programu pro mladé patří i organizování exkurzí, výletů, jednodenních i vícedenních speciálních akcí a víkendových workshopů. Mezi časté projekty patří podpora vztahů, občanské angažovanosti a hodnot, hry rozvíjející vzdělávací a profesní ambice, například formou zpracování komiksů, přípravou divadelních nebo jiných veřejných vystoupení a u dětí velmi oblíbené reportáže do časopisu Romanový IP a internetového komunitního rádia. Během multikulturních víkendových setkání mladí lidé společně připravují veřejné projekty, které pomáhají ke zlepšení vzájemného pochopení a vztahů. IQ Roma Service podporuje přirozenou integraci a vzájemné vztahy mezi mladými lidmi. Kromě osobních interakcí a rozhovorů s jednotlivými mladými klienty se IQ Roma Service snaží o hravou skupinovou prevenci, jež atraktivně podává důležitá témata a informace pro život, včetně podpory spoření a chytrého finančního rozhodování. V klíčových situacích volby školy a dalšího profesního vzdělávání mladý člověk i jeho rodina mnohdy potřebují povzbuzení a partnera. IQ Roma Service zná kontext a přirozené prostředí svých klientů a jejich rodin a rozumí skutečnostem, které ovlivňují klientovy volby. Nabídka služeb poradenství pro volbu školy má dlouholetou praxi a již opakovaně získala řadu ocenění a akreditací. V roce 2012 se stala vítězem kategorie kariérové poradenství pro děti a mládež v rámci Národní ceny kariérového poradenství. IQ Roma Service má zároveň i značný koncepční podíl na relevantních systémových a metodických změnách, podporuje odpovědnou občanskou účast a důstojnost a rozvíjí mezinárodní výměnu zkušeností. V kampaních staví na paradoxech, vtipu i pragmatické pozitivní argumentaci šikovných Romů jednotlivců. Příkladem může být kampaň Romové pracují a chtějí pracovat. Od roku 2007 udílí IQ Roma Service značku Ethnic Friendly zaměstnavatel, kterou jsou oceňováni féroví a sociálně odpovědní zaměstnavatelé, kteří se hlásí k zásadě rovného přístupu s etnicky odlišným obyvatelstvem a ve své personální praxi tuto zásadu také dlouhodobě naplňují. V rámci účinné prevence pak IQ Roma Service ve spolupráci s veřejným ochráncem práv a dalšími institucemi provádí testingy diskriminace na základě etnického původu. Pro organizace a profesionály nabízí zkušení experti a spolupracovníci IQ Roma Servisu rozvojové programy. Akademie Diversitas při IQ Roma Servisu nabízí široké spektrum témat k podpoře odborného, lidského i organizačního potenciálu, jak formou akreditovaných vzdělávacích programů, tak v podobě stáží, metodického vedení či coachingu. Naše služby jsou pro potřebné zdarma. Pokud nám fandíte, podpořte je i vy darem na hlavní účet organizace anebo na charitativní a stipendijní program Gendalos, který za spolupráce patronky Anny Polívkové adresně podporuje rozvoj a vzdělávání pilných mladých Romů. Staňte se také našimi dobrovolníky či přáteli na Facebooku. Více informací naleznete na našich webových stránkách www.iqrs.cz a www.gendalos.cz. Děkujeme!